Pojď sušenku. Ňami, ňami. Ňami, ňami. Něco ti spadlo. Megino, ty chceš taky sušenku? Megino, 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 Megino. Ivane, dáš Megině? Ivánko. Ňami, ňami. Ňami, ňami. Ciao Megino. Ňam, ňam, ňam. Ňam, ňam, ňam. Co ty tady tancuješ? Megino. Sedni. Sedni. Megino, nedostaneš sušenku, sedni. Neposloucháš, jo? Pojď sem. Sedni. Sedni. To není sedni, to si postižená. Ukaž na pohádky venku. Líbí se ti to? Tak čau, papa. Když papáš, nebudu tě rušit. Čau. Megino, pojď sem. Megino, kam se schováváš? Megino, Megino, pojď sem. Pojď sem. Jo, počkej, já tě chytnu. Pojď sem, Megino. Co se bojíš? Megino. Megino, jsi mrtvá? Děláš mrtvou? Děláš mrtvou, opičáku. Tak běž. Pojď sem. Pojď sem, Megino.